Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector a vítejte u pořadu Show and Tell, ve kterém si ukazujeme karty, buď do mé osobní sbírky, nebo karty na prodej na našem webu absolutecardcollector.cz a já k tomu přidávám svůj osobní komentář. Dnes tu máme takové kratší video, je to další část zásilky z USA a týká se mé hlavní sbírky a to je Conor McDavid. Jak můžete vidět sbírku u nás na webu, mám jim tam komplet vystavenou, teď budu doplňovat právě s tímto videem a všechny karty, co mám. Pomalu se blížím k hranici 500 kusů a jak víte, nesoustředím se na high-endy, které se pohybují cenově hodně vysoko, ale spíš mě baví vzbírovat a všechny různé inzerty, paralelky a podobně, takové více dostupné karty, aby ta sbírka se co nejvíce rozšiřovala a opravdu mě to baví. Takže dneska tu máme doplnění této sbírky. Je to asi 10-20 karet a nakonec si ukážeme jednu duhu, kterou se mi podařilo sestavit. A takže já to začnu, já to dám bokem a jako první kartu jsou také levnější a to je Upper Deck Ovation. To jsou karty, které vychází pouze na IPECu. Elektronicky, když si rozbalíte balíček a kartu si pak můžete nechat poslat, takže tohle je řadovka z posledních Ovation 21-22. Potom, to je v jednom letu jsem měl tuhle Parkhurst Silver. Na samém letu taky už jsem dával na web a Credentials inserty, to je jeden z těch mála lepších insertů, které v posledních Credentials najdete, Speed of the Game. Conorovi se to hodí a pak už se dostáváme na pěkné karty. Tady teda na Metal Universe 21-22 a to jsou karty nebo paralelní varianty Silver Spectrum, které je taky možno získat pouze přes IPEC a nenajdete v balíčcích skutečných. A jsou takhle vlastně lesklé, kdyby rainbow efekt oproti těm základním řadovým kartám, vypadají pěkně a nakoupil jsem spoustu zajímavých men i ty Ovation a vlastně vám to přidáme dnes společně s tímto videem a takže můžete si tam najít své oblíbené hráče a doplnit tak sbírku. Je to ta základní a tady je vlastně ta alternate jersey. Potom jsem doplnil, nebo možná ne doplnil, ale teprve podle mě začal duhu Allure 21-22. Které mě osobně, které jsme také vlastně přidávali, které mě osobně se líbí malinko více než ty letošní. Je to vlastně Black Rainbow. A teď série opět IPECová, ale něco, po čem jsme vlastně další dobu volali, a to je to, že aby existovala série, která by nevyšla skutečně, ale jenom třeba formou IPECu, aby se vlastně neduplikovalo to, jak třeba s Platinumkama, že se pak série objeví na IPECu a ty karty mají o dost nižší cenu potom. Takže tady letos vyšly Ultra Fleer, oblíbená série, která se jak kdyby vrací touto formou a my si ukážeme pár insertů, které se mi podařilo získat. A tady je první Seeing Double, takový hodně barevný insert, ale pěkný. Tady návrat ke kořenům má paralelka Silver, samozřejmě jsou i Gold medailon, ale tohle je Silver medailon, to je bez limitu, ty jsou dostupnější. A tady tohle krasavice Ring Masters, ta se mi líbí hodně. Ten povrch je takový, jenom si to vidíte, parádní. Když otočíte, krásná karta za mě a myslím si, že skoro celý set nebo ne celý set jsem taky vzal právě těchto insertů, včetně i McDavida navíc, takže ten se taky objeví a dáme je do aukcí, takže i ty Ultra Flare to jsme vzali hodně, protože vlastně jsem chtěl doplnit na web tuhle sérii, kterou tam moc lidí nemá, ale i tak se najdou prodejci, které tam tyhle karty mají. Tak a tady už se pomalu blížíme do finiše. Nechci říct, že budeme přitvrzovat, opravdu jsou to inzerty a paralelky spíš na doplnění, ale které se mi prostě líbí a o tom si myslím, že to sběratelství je. Takže tady z Extended SPX insert. Parádní kousek. Moc se mi líbí.
A teď jedna neblištivá série, a ne všemi oblíbená, ale já mám hodně rád, a to jsou OPG, pokud si pamatujete, tak jsme vlastně tohle ještě otvírali celkem ve velkém, jsou to 2021. A myslím, že jsem měl asi 6 hobbyboxů, ne celý case, i když to bych tak jednou chtěl splnit a otevřít celý case OPG, musí to být ohromná zábava, asi to nebudeme natáčet, ale možná z příští série bychom se do toho konečně mohli pustit. A tady je paralelka Blue Border, my jsme vlastně vytáhli Red Border, to se mi podařilo získat v aukci, jsem řadovou mám, a takže si dám tuhle trojici k sobě dohromady, z toho mám velkou radost, samozřejmě pak to můžu doplnit těmi dalšími variantami, ale ty už jsou ne tolik dostupné, nebo vlastně retro varianty a podobně. Teď nevím, jestli jsem se do toho nezamotal, jestli v 2021 existují Rainbow, ty se objevily vlastně až teďka, takže nevím, jestli tam jsou, kolik tam je ještě zajímavý variant. A teď tu mám dvě krásné karty, první z nich je SP Game Used, ty jsme vlastně taky doplňovali tady ty Purity. Krásný vlastně insert, má vyřezávaný ten efekt uprostřed, mně se strašně líbí tyhle karty, takže mám radost, že se mi podařilo získat Conora do sbírky. A jednu nedávnou novinku od vlastně Artifacts, a to jsou paralelky, vlastně vyšly Wood a Leather, což tady vlastně povrch je kdyby takový matný, jak kdyby kůže, jo, ten efekt tam je, a i ta karta má takový lepší povrch, tyhle paralelky se mi moc líbí, jsou vlastně silnější. To logo je jak Spectrum, ale ten povrch je přizpůsoben vlastně typu té paralelky. Takže nádherná karta, taky mám velkou radost z ní. No a video zakončíme vlastně insertem v paralelní variantě. A nečekejte žádnou pecku, ale pro mě je to parádní karta, a to je Upper Deck Dazzlers insert ve variantě Pink. Jsou to 2021, první Dazzlers, které se objevily, a mám z ní velkou radost, a to hlavně z důvodu toho, že je to poslední z těch 4 variant, které vyšly ten první ročník, teď už jich je myslím dokonce 6, že už je červená vlastně a fialová a podobně. Ale ten první rok, kdy mi ty Dazzlers přijdou i nejhezčí, byly jenom 4. A my si je teď. A tato byla ta poslední, a pohybuje se cenově, myslím $25 jsem za ní dával, což není málo na takový levný insert, samozřejmě Conor je drahý na všem, ale právě jsem tím doplnil tohle. To má pro mě velkou váhu, mám z toho velkou radost, ještě mám to nafotím celé dohromady, ale podařilo se mi tady poskládat nějakou duhu od Conora McDavida a takhle krásně barevnou, takhle krásné inzerty. Ten Orin si mi podařilo sehnat a velmi výhodně v nějakém lotu. Green už ani nevím, jestli jsem kupoval. Ta modrá se samozřejmě dá sehnat nejlépe, koupil, a tady na tuhle jsem teda čekal za nějakou přívětivou cenu v dobrém stavu, což těch $25 si myslím, že se dá, možná bych sehnal i levněji, ale očekám, že spíš to bude čím dál dražší, jak ta série nebude tolik dostupná. Takže obrovská radost z téhle duhy. A samozřejmě vzal jsem i nějaké McDavidy navíc, takže to také doplním k nám do nabídky. Je to vlastně, jestli teď sledujete hráče dne a u nás na sociálních sítích, tak jste mohli vidět teďka nedávno třeba Leona Draisaitla, který už má přes 600 prodaných karet u nás na webu. A McDavid se blíží k číslu jednou tolik, takže je o něj zájem. Máme tyhle statistiky, jsou velice zajímavé, ale to jsme začali přidávat s tím hráčem dne. A takže tím, že Conor se hodně prodává, tak vlastně tím, že se pohybuju na tom, jak kdyby jeho trhu, tak beru všechno, co mi přijde za dobrou cenu, takže doplním i to, a hlavně teda doplníme ty IPkové série, jako jsou Ovation a nejvíce bude Ultra Pro, kde je ještě jeden krásný takový insertní set, který budeme dávat také po kursech do nabídky a možná do aukcí. Tak, a samozřejmě sbírku aktualizuju na webu, takže odkaz najdete pod videem, můžete si ji prohlédnout. Budu rád, když mi na ní dáte like nebo nějaký komentář. A když jsme u komentářů, dáme si soutěž, která teďka vlastně běží až do konce roku, a soutěžíme o tenhle box Upper Deck Premier 21-22 v hodnotě 6,5 tisíce korun.
a můžete získat kdokoliv z vás, kdo je odběratelem našeho kanálu, takže dejte odběr a odpoví na následující otázku. Za to, že odpovíte a splníte, kdyby nějaké požadavky, sami vidíte, že je to spíš dotaz na váš názor, než nějaká vědomostní soutěž, tak za to, že odpovíte, získáváte jeden hlas a vlastně v rozmezí od října až do prosince, vlastně 3 měsíce, a když budete odpovídat na videa, tak za každé video získáváte jeden hlas do závěrečného losování, takže na čím více videí odpovíte, tím více hlasů získáte a tím větší šance je pro vás získat v lednu tenhle box, kdy vlastně soutěž vyhodnotíme. Myslím si, že je to fajn cena, dělali jsme to každý měsíc, teďka jsme vybrali jeden lepší box na 3 měsíce, ať je to pořádná výzva. To je mě vše, já se na vás budu těšit u dalších videí, čekají nás teďka hodně. Já jsem vlastně 1-2 dny a takovou menší pauzu a zase to tam začnu sázet, protože i vlastně pořád z té Ameriky jsem neukázal úplně vše, takže ještě pár videí nás čeká i formou showtel, čekají nás series jedničky, nové Tim Hortons a podobně. Je toho opravdu hodně, mějte se krásně, ahoj.